Pokyn ke startu memoriálu inženýra Karla Dvořáka. Dosti byl odstartován. Omaida jde Žefma jako první, dále potom Equimax a Cyrano di Jal, tedy koně startující ze základní mety 2180 metrů. Koně poprvé probíhají prostorem cíle a mají před sebou ještě dva okruhy. Dean Legerie a Embargo de Ukraine na dalších pozicích. Elixir de Charmy pole uzavírá. Elixir de Charmy byl jediným koněm, který startoval v mety 2220 metrů. Homaida jde Žefma s Jindřichem Kaubečalkem. Nastavil poměrně rychlé tempo, krátce po startu Equimax ztrácí na vedoucího koně zhruba tři délky s velkou ztrátou, potom Cyrano di Jal s Monikou Kalčíkovou, Dean Legerie s Robertem Plečachrem, dále Embargo de Ukraine se propadá, dostává se před něj Elixir de Charmy. Koně na konci protilehlé rovinky v prvním okruhu, Homaida jde Žefma. Cesta je FPR Rally jezdíků Plevín, kterého vede Jindřich Kaumenčák stále na první pozici, na druhé potom Equimax. Cesta je Marie Sabok. Pardon, cesta je Georg Plečacher a v soudce je Marie Sabok. Koně zatočili poprvé v tomto dosti do prostoru cílové novinky. Mají před sebou ještě něco málo přes jeden okruh. Homaida jde Žefma stále na prvním místě Equimax, ale stahuje náskok vedoucího koně a zvnějšku Elixir de Charmy, který startoval z poslední mety 2220 metrů, již těsně na třetím místě. Dean Legerie na čtvrté pozici a na posledních dvou pozicích Embargo de Ukraine a Cyrano di Jal. Koně po druhé v oblouku internátu v tomto dostihu. Jsou už v závěrečném okruhu na protilehlou novinku, koně zavádí Homaida jde Žefma. Na druhé pozici je stále Equimax, na třetím místě Elixir de Charmy a těsně čtvrtý Dean Legerie. Následuje Embargo de Ukraine a Cyrano di Jal ztrácí několik délek na tu vedoucí skupinku, která nám pomalu bíhá do prostoru oblouku, závěrečného oblouku před cílovou rovinou. Elixir de Charmy v tuto chvíli jakoby mu došly síly na ten progres blížící se s závěrem. Od startu Homaida jde Žefma na první pozici a tento kůň zavádí pole koní do prostoru cílové rovinky. Equimax bude útočit z druhé pozice a na třetí pozici Dean Legerie. Homaida jde Žefma stále na prvním místě s Jindřichem Kaubenčalkem, ale Equimax se snaží zaútočit a ještě se dostat na vedoucího koně, nebude to stačit. Homaida jde Žefma na prvním místě, Equimax druhý, na třetí pozici Dean Legerie, Elixir de Charmy a Embargo de Ukraine na poslední pozici Cyrano di Jal.